už mám svoji jízdenku. Kdybyste si chtěli koupit jízdenku, my teď jsme přestoupili se na druhý vlak, tak si dáte toto, zadáte stanici, kopřivnice, koupit a přiložíte. Jako logika. Takže lidi, už jsem dorazil do kopřivnic a jdeme na dlouhý vyšlo 30 minut. Až budu ve Kopřivnicích, tak se vám zase ozvu. Jsme v Kopřivnicích, Tatra, kde se slavnost koná. Konečně. A bude to, je to nová Tatra, takže jdeme na to. Tak lidi, našel jsem vozidlo, taková velké. Je to i volant. Je tu i klíče. Vidíte to? Od na to vešla. Tady zavřeme. Čekaj, já tady. Takhle můžete jet. Tady si dáte výstrahu. Vidíte? A tady je celá kabina. Nová. Ale nic to nedělá, protože to nemá ko. Takže tak. Tak, takhle to vypadá a půjdem pak do kabiny. Tada, můžeme tam jít. Dobrý den. Tak to vypadá, když máte autobus. Tak, takhle to vypadá. Lidi, mám stupenku a jdeme do takové tatrovky. Ježiš. Jo. Ježiš. Jdem. Ježiši, to je jistá, pane bože. Ježím. Ježiš. Sto. Jde. Pane bože. Ježiš, česta. Pane bože, tak to ne. Pane bože. Ježiš. Maja. Je. Takže lidi, jsem v dílně, kde se vyrábějí všechno, auta, taty, takové věci, takové kravinky a vypadá to tu dost dobře. Ta firma se dost vybavila na nás, aby jsme mohli se prohlídnout, takže tak to vypadá. Lidi, tady se stříká. Tam je to se stříká. Wow. To je výborné. A už se těším do Ostravy zpátky. Jdu pojedu vlakem. Lidi, a už jdu domů z Kopřivnic sám. A jdeme, jupi!
A jde se dom do Ostravy. Tak lidi, už jsme konečně v Ostravě. Jedeme už ty. Uja, a jsme v Ostravě, jo. A jsme v Ostravě. Uja.